V Mladoboleslavské galerii Tempel je k vidění výstava obrazů a kreseb Josefa Marka. Tento umělec věnoval veškeré své úsilí svému učitelskému poslání i výtvarnému umění. Otec maloval úplně nejraději přírodu, zejména v Český ráj, kde se inspiroval jednak krásnými památkami, chatami, ale i přírodou. Velice rád maloval okolo klokočky a především maloval olejem a také akvarely. Josef Marek pocházel z oblasti Železných hor, které jeho tvorbu výrazně ovlivnily. On se narodil vlastně na samotě u lesa a celý život vlastně, nebo celé mládí prožil takhle na samotě, takže přírodu měl velmi rád a od 50. letech se vlastně přestěhoval do Mnichova Hradiště a celé to okolí, hlavně Český ráj, to byla pro něj velká inspirace. Známé jsou hlavně jeho soubor chalup perokresbou kreslené, které jsou vlastně vystaveny i v muzeu v Turnově, a musím říct, že maloval a kreslil vlastně úplně do posledních chvil až do toho roku 2009, kdy náhle zemřel. Markova díla budou v Templu vystavena až do 9. března a přístupná vždy od úterý do neděle od 9 do 12 hodin a od 13 do 16 hodin. Roman Klesa, 1. Boleslavská.